Ahoj volvisti a sávisti, chtěl bych vás pozvat 1.6. na autodrom Sosnová u České Lípy, kde pořádáme první švédskou jízdu. To je sraz vozů Volvo a Saab. Od 9 do 12 budeme jezdit na dráze ve stylu track day. Od 12 do 15 si pak budete moct vyzkoušet asistenční systémy ve svém autě, takže city safety, automatické parkování, vyhnutí se kolizi. Od 15 do 18 nám pak driving camp půjčí motokáry, takže si zkusíme zazávodit. V depu na vás pak budou čekat holky z našeho kalendáře, závodní pohyblivé simulátory, bufet, budeme grillovat a bude tam Volvo Sweden, youtuber z Kanady. Takže nezapomeňte, 1.6. autodrom Sosnová u České Lípy a všechno zadarmo. Těšíme se na vás. Ahoj.